Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Mirage. Doufám, že si užíváte tuhletu sérii, no a my můžeme asi rovnou pokračovat, takže jdeme na věc. A problém je, že jsme tadyhle na nepřátelském území a máme to tadyhle trošičku prošetřit. No, tohle to bude zajímavý, hele. Takže jdeme na to. Tadyhle jsou dva stráže, tadyhle taky. Jeden z nich má, tady koukám, dokonce klíč, takže počkat, možná bych to mohl pořešit jednoduše. Jo, takhle, já nemám dostatek, proto mi to vždycky píše. Já nemám dostatek toho nabití tady týhletý ability. Jo, už to chápu. No, tak jako tak, já si tadyhle asi zavolám Enkidu, svého pomocníka. Tak, abych si tadyhle odhalil hezky všechny strážný, tadyhle jde ten, který má ten klíč, dobře. Ještě je tady truhla, akorát, tadyhle mi se střelili kruci. Tak, dobře. No, co s váma, hoši? Musím si tadyhle maximálně vzít házecí nůž, teďka už mám tu likvidaci, když jsem se tady odhalil ty nepřátelé. Tohle je ten strák s tím klíčem. Novira. A tohle by šlo, takže když tam teďka jenom tak leží. Tak skvělý, já jsem zabil toho civilistu, anebo vypadá to, že tadyhle bude dost velký fight, takhle to nemělo být, kruci. No, co se dá dělat, no. Tak je tadyhle pozabíjíme. Takhle jsem to teda v plánu rozhodně neměl, ještě tadyhle jeden. Tak, ty chytej kudlu. Tak, dobře. Ještě tadyhle jsou minimálně, jo, už je to jenom jeden. Tak, kruci, ani tebe jsem nedokázal? Jo, už jsem myslel. Už jsem si myslel, tak fajn, tohle to tím pádem máme, jdeme se podívat tadyhle dovnitř. Máme hezky klíče. Zde tady můžeme všechno pozbírat, super. Tak, tadyhle můžeme odblokovat dveře. A truhlička je zde. No jo, jenže to není samozřejmě to, co potřebujeme. My to tadyhle budeme muset prověřit trošičku víc. A to až někde tamhle. To není dobrý, hele. Tak, co je tadyhle? Tady to možná můžu prohledat. A byli tu nabitou mám, takže můžu sejmout. Ne, nemám, sakra. Nemůžu tadyhle sejmout oba. Tak to je blbý. No, tak se tam budeme muset nějako vydat. Já tady na tebe zapískám, hele, budeme tě tadyhle muset trošičku setřást. Tak, budeš to prověřit? Mám ještě ty házecí kudly, takže bych tady tebe mohl možná malinko vyřešit, ale tadyhle nic, já se potřebuji dostat tamhle. Počkat. No tak, věda. Tohle by šlo. Tak, co ty, budeš mít s tím problém, když tadyhle hodím ještě jeden? Sakra, jak to, že ho to nezabilo? Skvělý, teďka jsem tady všude hledaný. To taky není úplně příjemný. Tohle to nebude jednoduchý. A tadyhle jsem ještě něco minul. Tady je něco tam nahoře. Ty to jdeš prověřit zde. Tak, ještě někdo tady? Aha. Jo, tadyhle je ještě někdo tutově. Já tam k němu budu muset naběhnout. No jo, jenže tohle je ten obrněnej. Sakra. S ním jsem se tadyhle neměl pouštět do fajtu. S ním ne. No tak fajn, omlouvám se za menší střih, jsem zpátky a jo, tadyhle toho týpka jsem teda sundal a on si normálně ještě během toho souboje stihl dát elixír, hele. Tyjo, šílený.
No, tak jo, každopádně my můžeme pokračovat, já tady mám opět 6 házecích nožů, už jsem zjistil teda, kde se dá dostat dovnitř, tadyhle si jenom otevřete vlastně, no, tadyhle, tohleto okýnko a potom můžete prolíst hezky z druhé strany, s tím, že tohleto není úplně povinný úkol, ale jo, rozhodně se tam chci dostat, takže... Jsem rád, že si to takhle tadyhle můžeme otevřít a jdeme dovnitř, skvělý. Tak, je tady něco? Jo, ztracená kniha. Tak, to je všechno, co tady můžeme vzít? Očividně asi ano. Tak, máme tadyhle nějaký vodítko, tool upgrade, blablabla. A ještě nějaký skill point. Já jsem říkal, že si pošetřím ty skill pointy, že jo? A teďka bychom měli mít 3. Takže se nám tadyhle odemknou další věci. Jo, tak tohle to se mi líbí, ale tohle to se hodí, že i když vlastně vy ten nůž hodíte a použijete ho, tak ho potom z toho těla můžete zpátky takhle vzít, to je nice. Tohle to asi nechci, tohle to dá na ten fokus další bar. Airstrike. Sakra, tohle to by se hodilo. Tohle to by se hodilo, ale více užitečný bude tady tohle. Takže já vezmu hezky tady tohleto. Tak, pustím si tadyhle stopky, ať vím tadyhle kolik máme a teďka už nemusíme šetřit s těmi noži konečně. Tak, vydá a... Je tady. Sakra. Teďka odhalili to tělo. To bylo celkem jasný. Tak, ale mám plán, hoši. Jak vás tadyhle vyřídit? A i když mi to zatím teda úplně asi nevíde. Chtěl jsem toho jednoho sejmout nožem a toho druhého si podat, ale... Tyjo, zase tady jdou? Jak to? Aha. Tak, ne, ne, ne. Tak, co teďka? Tyjo, to jsou vážně, to jsou magoři tohleto. Tyjo, tak jdete tady nebo ne, sakra? Ne, a teďka jdou zase zpátky, dívejte se na ně. Tohle to jsou fakt šílenci. Tadyhle jsem se ještě spálil. No, problém je, že tadyhle toho nese jim úplně jednoduše. Tady toho bych mohl. Tak, teďka už tady oba nepůjdete, ne, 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 teďka už seš tadyhle na to sám. Tak, ale my potřebujeme tamhle. My to tamhle máme vyšetřit, počkat, počkat, když jsem tady. Tak ještě samozřejmě sejmu tady toho. Tak, poberu všechno, co tady měli. Jo, tak kde to máme přesně vyšetřit, když to není tadyhle. My to vážně máme jít vyšetřit tam, jo? Tak to je skvělý, ale kde? Že by tadyhle něco? Počkej, dá se tadyhle jdu podívat. Jo, jo, už to vidím. This shipment is headed outside the city. Tak, skvělý, tohle by bylo. Teďka ještě tadyhle je nějaký... Vypadá to na tělo. Tak, to jsem se možná nemusel vůbec starat o tam ty stráže. Vyda. Tak, tohle to strhávám, hoši. No a vypadá to, že teda máme něco dalšího. Tak, skvělý, akorát tadyhle. No, to asi zabere nějaký ten čas, než tam dojdeme. Nevadí, zavoláme si tadyhle našeho velblouda. A jedeme teda dál, nebudeme se zastavovat. Makáme dál. Tak, tadyhle je nějaký ten artefakt, počkat. Tadyhle vystupuju, tohle to jako splním.
Hezky opatrně. Hezky pomaličku se připlíží tady k tomu týpkovi, určitě to nebude jednoduchý. Ale vyšlo to. Tak, skvělý. No a teďka nás čeká teda 500 metrů dlouhá cesta. Nevadí. Hezky se tady projedeme. Pokoukáme po okolí. Tadyhle je ještě nějaká truhla. Se někde zatím až. Možná někde uvnitř té pevnosti. Počkat. Kde přesně? Tadyhle. To mi neříkej, že se tam dá vlíst tak jednoduše. Ten tadyhle se trošičku na nás to. Nevím. Ale vypadalo to, že je to tam normálně odkrytý, že se tam dá normálně jít, hele. Těžko říct, tak jako tak, já tady běžím pryč. Protože už tadyhle po nás jde komando. Tak, projedeme těmito poli. A jdeme do toho kempu. Kde bychom měli najít admirála. Tak, skvělý. No, tohle to vypadá krásně. Tak, jsme na místě. Tady je taky truhlička. No, dobře. Ale hnedka nám se střelí Enkidu, škoda. Tak, ale koukám, jo, tadyhle se dá dostat dovnitř, skvělý. Tak tadyhle to bude komplikovaný, hele. Tadyhle to bude přinejmenším komplikovaný. Tak, kol Enkidu, no jo, jenže... tadyhle ji asi úplně nezavolám. Tadyhle maximálně zavolám tohohle strážního, aby se šel podívat, co se tady děje. A to se dozvídá právě teď. Tak, fajn. Hezky to tadyhle obejdeme, tadyhle další hnusák. No jo, jenže tady je fakt hodně. Jo, tadyhle to je šílený. Tady ještě hlídají tu truhlu, nevadí. Jen pojď, zapískáme. Počkej, tadyhle na tohle. Bych mohl zapískat. Tak, pojď to prověřit, no tak. Tak, tenhle ten naštěstí jde zabít, není natolik opancéřovaný, aby nešel. No a pak bych to samozřejmě mohl vyřídit tou řetězovou likvidací, ale nejdřív... Nejdřív budu muset vykosit ještě pár z nich. Tadyhle mě snad neuvidí. Tak. Ztratil se vám kámoš, jestli vás to zajímá. Očividně asi ne tolik. Tak co, nejdeš to prověřit? Tak zapískám znova. Když si myslíš, že tady vážně nic není. Tak, skvělý. Aha, tady se dalo proskočit. Počkat, to nebudu asi riskovat znova. To tady projdu normálně tou cestou, kde jsem šel minule. Tak, každopádně to celkem jde tady, tyhle ty likvidace zatím. Zatím se nám je daří hezky držet takhle v šachu. Tak, jak to vypadá teď? Jsou tady pořád oba dva. Nevím, jestli... Jo, nahoře je ještě jeden, na něho se budu muset dát pozor. No tak, pojď sem. Tak, musíme ho vždycky zatáhnout až někde tadyhle. Jo, tak seš magor? Slyšel jsi něco? Pojď sem. Tak, skvělý, a je tady poslední. Tady rozhodně teď něco uslyší. Tak, vydá. To máme všechny tadyhle v blízké oblasti. Pozbíráme se tady nějaký cenosti. No, teďka ještě sejmou tam tu stráž nahoře. Tak, Hidden One. Oh, vydá.
Hidden one meč. Hmm. Takže meč skrytých. Tak, kde jsi otočenej? Na mě ne. Tak, padej. Tohle by bylo. Tak, hezky to tadyhle prověříme. Počkej, já tady skočím na druhou stranu. Za tvým parťákem, který tadyhle už rozhodně nepotřebuje nic dělat. Sakra, tadyhle byl zrovna ten sloup. Tadyhle byl zrovna ten sloup a tohle mi úplně nevyšlo. Tak, jdeme označovat rychle. Tadyhle, tadyhle, tadyhle. Krucích tady je. Tamhle to budu muset prověřit. Tadyhle ten nejde sejmout? Nejde. To je škoda. No, každopádně tak nějak to tu máme. Tady ten skok jsem úplně provádět nemusel. Ještě se podívám na ten meč, když už ho tadyhle mám v inventáři. Jo, každý pátý úder bude tadyhle dávat jed na nepřítele. Aha. To tadyhle otráví, jasně. Tak, fajn. Sakra, proč ten sráč nejde sejmout na to? Počkat, tadyhle ještě jeden. No tak ty tuto vědeš sejmout. Nevím, co ti tadyhle teďka jako vymysleli. Ale vypadá to zatím v klidu. Já tady v tom táboře budu asi celou epizodu, protože než tadyhle udělám něco. No, co by tadyhle jako s nějakým způsobem. Tak, hodíme si teďka. To já nevím, čím se to dává. Jo, Erkem. Tak, už mi tam někdo chtěl totiž odhalit i zezadu. A to se mi rozhodně nelíbí, takže padáme odsud. Tak. Máte po srandě, hele. Máte po srandě, protože už jsem opět tady, hele. Tak. Vydá. Tohle by bylo, ještě tadyhle je jeden, který bude prohledávat ta těla. Ale to se ti nepovede. Tak, skvělý, sakra, on tadyhle spadl. Tak, nemáme tadyhle někdo nějaký házecí nůž, protože ten by se mi rozhodně hodil. Tak co ty? Tohle to taky nevezmu, ale tohle to potřebuju prověřit. Wow, už tady jde asi někdo. Nezvaný. Mám jeden. Mám jeden házecí nůž, ale ten na tebe nevyužiju. Tak skvělý, je tady fakt moc v tom táboře. Tohle to nebude jednoduchý. Tak jo, víš co? Pojď hezky sem. Pojď hezky pod tadyhle. Pod střížku se schovat. Věda. Tak, když můžeme využít tohle, tak to samozřejmě uděláme. No. Ovšem tihle ti to budou teďka prověřovat. Tak. Jestli půjdeš tady dolů, tak na tebe s radostí zapískám. No tak, ale pojď sem rychle, sakra, no tak, než o tobě budou vědět ostatní. Tak, teďka půjdu pryč. A nevíte zase vůbec nic. Chviličku. Tak, tebe tadyhle už můžu taky dostat. Ale tenhle ten zatím vůbec nic netuší. Tak jo, to jsou totální magoři, hele.
A máš to. Tak, neměl jsi tadyhle něco, co bych měl prozkoumat? Nejsem si jistý, ale očividně ne. Tak, tamhle mám odpálit nebo spálit ten, tu loď. Tadyhle to vypadá jak? Kolik vás tu je? Dva? Tamhle ještě jeden nahoře. Tak, dejte mi vteřinku, hoši, jdu na vás. Pomocí týhletý ability. Tak, sakra, tady fakt nemám zase ty náboje. Teda náboje, nože. Náboje tady fakt asi nebudou. Tak, tamhle jsou další dva, ale na ně nemám dostatek těch barů na tu abilitu. Tak, ty jsi dole. Tohle to si beru. Tak, dobře. Tím pádem ten tábor je tak nějak vyčištěný. Škoda, že nemám ještě na ty dva, no. Tak, házecí nůž jsem sebral. Tadyhle jsou zabarikádované dveře. Takže ten házecí nůž se mi bude tutově hodit. Ještě nevím, kde přesně ho teda využiju, ale počká, tadyhle. Já nevím, jak to bude fungovat. Tadyhle je ten týpek za těma dveřma. Tadyhle jsou zápalné lahve. Ale to si můžu vzít, tím pádem mi to dalo jeden házecí nůž. Tohle to nechci, tady to můžu pustit. No, jsem teda zrovna nemusel úplně pískat. Hádám, že ty mi tady neotevřeš, co? Tak, potřebujeme sejmout tady toho sráče, jenže... Jak se k němu dostanu? No tak ty hnusákové, jak to tu máš vymyšlený? Nemůžu se tady k tobě... On tam má prostě... No, tadyhle můžu proseknout ty dveře, jenže to nejde. Ale zaráží mě tadyhle ty ohnivý... Kolik je tadyhle těch? Jeden, druhej, počkat. Tadyhle máme jedny dveře, které jsou zabarikádované, ale nemůžeme se k ním nějak dostat. A ještě pak jsou tady tyhle ty. Ke kterým bych musel z druhé strany, ale tam taky nic není. To je zvláštní, ale jak to sakra udělám? Tadyhle mi to taky nepomůže. Já tady musím něco... Já tady tutově budu muset něco spálit. To je zvláštní. Nevím, jestli možná ještě zkusím tu log zapálit. Nevím, jak to teda tam bude fungovat, ale můžeme to zkusit. Je tady vůbec někdo na té lodi? Očividně ne. Takhle mám strach do toho seknout, hele. Protože mě to takhle zabije. Kruci. No, tak fajn, jsem teda opět na místě a jo, neměl by tadyhle už být nikdo, kdo by nás tadyhle nějakým způsobem ohrožoval. Alarm je tadyhle zapnutý a stále nevím, jak se dostat tadyhle dovnitř. Takže teďka, mám tadyhle jedinou házecí kudličku. Takže to nesmím teďka nějako spackat, protože bych tadyhle rád trefil tohleto. Sakra, to nebudu riskovat, to tam nedoletí, to se tam někde zasekne. Já tadyhle asi skočím, vylezu tadyhle někde blíž a zkusím to, jenže tadyhle to nejde. Bude? No tak, vylez to, basi mé kruci, potřebuju na tu loď. Tak, půjdu o to, co nejdál, například někde zde. Jo, tadyhle by to možná mohlo jít. A hoř, lodičko, hoř. Tak, skvělý a náš cíl, jo, už se hýbe, už vylezl. Tak podívejte se na ten krásný oheň. To se ti nelíbí, co? Počkat, co když se mu schováme? Budou nás vědět?
tady jsem. Jo jo. Přesně zde. No věda. A máme ho. A letter from Almar de Khwar about missing shipments belonging to the Turkic mercenaries. The admiral was stealing. That is two down. I should return to Fulav. A admirál je poražen. Dva skill pointy navrch, tady by byla blbost, abych samozřejmě si to tadyhle pořádně neprohledal. A co ta bednička tadyhle, je ještě někde? Jo, tadyhle ještě jeden týpek. OK, tohle to nechci, já chci tu bedničku, sakra. Kde může být ta bednička? Ona je tam nahoře? Jo, jasný, já jsem ještě nevzal, to je tady tahle ta klasická. Jo, jo, už to vidím, tak jo. Tohle to tím pádem máme, doufám, že je to tadyhle všechno. Tak, ještě tadyhle sejmeme toho týpka, protože no, stejně už tadyhle nikdo nezbyl, takže no, tady takhle pořešíme. A tím pádem to tadyhle máme úplně kompletní. Takže doufám, že se vám líbila dnešní epizodka, já se podívám ještě tadyhle do toho menu. Tady máme ten meč, jasně. Vyšetřování by se nám teda mělo tím pádem nějakým způsobem aktualizovat tadyhle. Takže asi tolik k tomu. Máme se vrátit. Jo, jo. Tadyhle se máme vrátit k němu a tadyhle máme vrátit knihy. Jasný. No, tím pádem by to bylo asi tak nějak všechno pro dnešek. Myslím si, že tady už nic dalšího nebude. Takže tak, doufám, že se vám teda líbila dnešní část. Možná to ještě můžeme, no, uděláme to až v příští epizodě. Jo, jo, oznámíme teda, že jsme tadyhle toho sejmuli. No a tím pádem, jak říkám, už to bude kompletně vše, takže já vám moc děkuji za vaši podporu. Budu moc rád za každý like, odběr, zhlédnutí, opravdu mě to hodně potěší a příště teda budeme pokračovat, takže už zbývá řízenek jiné. Tak lidi, čaute!